Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 6. dílu z Dooma. A my jsme se dostali do pekla. Minule jsme bojovali u portálu, který nás nakonec cucnul. A my jsme se teďkon dostali do pekla. Demonic voice. Takže. Koukám, že mapu máme celkem pěkně rozlehlou zase. Co tady máme? Máme tady challenge, máme tady zase prohledávání, runy, jednoho robutka, nějaký vylepšení v obleku, jedno vylepšení, buď to armor, životy, nebo munice. A 2, 4, 6 krytů. Nevím, jestli se beru všechny, a myslím, že na Let's Play to asi nebudu úplně řešit. Na Let's Play chci sebrat ty robutky, nebo ty postavičky. Zbytek secretů mě asi nebude zajímat. Já jsem se stejně toho Dooma rozehrál po druhý a tam jedu, že vlastně udělám všechno, tohleto, a pak jedu až další kolo. Takže jdeme zabíjet, aby to bylo sranda, ne? Ale nějaký šutřík s lepkou, to je jako aktivační tlačítko. Asi jo, jenom já stejně něco udělám. Vypnu se do offlineu, když natáčím, tak. Tak co? Co pak tu máme? Co máme vlastně za zbraně? Máme i s raketometem. Fajné. Co? Někdo? Někdo na motorovku? Ne, nikdo? Tak dobře. Jinak hru jsem trošku stáhnul, detaily. Tamhle je ten parchant. Tak, tady máme něco, ale to vás asi nemusí zajímat. Pamatujete první Doomy? Dveře s lepkama? Tak tyhle otevřít nejdou. Oni to asi ani nejsou... Jsou to dveře, sakra. Jsou to dveře a musí se tam nějak dostat. Musí to tam nějak jít. Ale nevím jak. Protože tam zatím je panáček, já ho chci. Bude tady. Bude tady vidět, že jo, někde. Jo, tamhle je. Tamhle ho máme. Počkej. Přesně tamhle je, vy ho stejně asi vidíte, ale já ho chci. Tamhle. Takže jak se tam dostaneme? Jak to aktivujeme? Čím to otevřeme? Jedno oko, druhý oko, třetí, čtvrtý, pátý, šestý... 7, 8, 9, 10, 11, 12, ještě 1, 2, 3, 4 nosy, tak prej nic. Tak tady tudy asi, co je tohle? Nejde to rozbít, co? Jak se tam mám dostat, sakra? Chci panáčky. Tady byla zbraň. Počkej, není tady nějaká páka nebo něco? Asi ne, no, tak... Se tam vrátím asi pozdějiš. Tohle je zajímavé, pojď se dál vylíz nahoru. Asi jo. Já mám vlastně double jump, tak to půjde. Moment. No, kašlem na to, no. Já jsem chtěl aspoň ty panáčky sbírat. Ale jí. No to jo. Gauss kanon. Oh yeah. Tak to jo, pánové. Teď už to moc nevydržíte, protože mám tohleto. Začala hudba. Jo, hru jsem stáhnul, ještě detaily, mám tu hru danou na minimum teďkon. Ale ono se to, sakra, liší v podstatě jenom odleskama. Ty hajzle. Nechtěl, abych tě zamířil na hlavu. Chceš, abych tě zamířil na hlavu, viď? Parchanti. Nic nebude. Jú, co je toto? Nějaká mrtvolka. Revenant? Ty hajzle. Nažer se! Nažral se a chutnalo, koukám. Tak. To? Tak, kam jsme se to dostali? Úplně, hele, tady je runa.
A tam se dostaneme asi pod jinut, co? Nebo tudy? A co je tamhle to, ta lebka, já to chci? Jak se tam dostanu? Nevím, ale... Třeba to zjistím. A špekulátoři. Jo, a tamhle dole to taky chci. Jo, a tam se dostanu k tomu odsaď. Dobře. No tak počkat, kam mám jít? Co mám vlastně vůbec za úkol? Find the exit portal, aha. Co je, kluci? Nemáme náboje, to je špatný. Ale zas tak ne. Cože? Takový jump. Takový rocket jump. Nebude nic, šmejdi, žádný žrádlo. Veš si na buchtu. Narvi mu to do huby. Ne, hadička. Co to bylo? Aha. Jo, ty budeš takhle střílet. Ne, nic nebude. Počkej, mám lepší brokádu přece. Nic tebe nezbyde, hajzle. To ti povídám. Tak, co pak tady máme? Aha, tady je brnko. Že bych já ho rád chtěl, to bych mohl říct, že ano. Tohle je taky zavřený, sakra, jak to mám kurňa otevřít. Nic neboješ, mejde. Žádný takový paprsky a to. Kde je ten ježiši, ty taky? I ty? Ty hade. Kopačka do ksichtu a třeba i do někam jinam. Šmejdi. Dva na jednou, klidně, proč ne? Jo, peklíčko. Kde ten špekulátor ještě jede? Má to být ještě jeden špekulátor. Pane špeku, špekajs. Počkej, já jdu zase pryč. Tady mám ale úkol. Tady mám něco udělat. Ne, jo, tamhle pan špek. Špek se nehnul z místa. Pane špekulátor! To je hajzl. Kruňa, kam jsem tohle spadnul? Já jsem ho chtěl vyřídit tím pěkným... No tak, cípni. Vepředu, pojď. No ty hajzle. No. Ledvinky by někdo ne... Jo, hele. Ty šmejde. Tak, pojď. No, aspoň to z něj vypadalo. Co pak to tu máme ještě? Jo, dalšího? Na zem. Tak a táhni. Takže. Tady se nám to prej otevřelo, koukám. To je fajné, to si půjdu zmáčknout. Jo, takový solidní tlačítka. Pěkný design, pánové. Tak, štít, to si taky vezmu, mile rád. A, lebečka. Jo, yellow skill, jasně, chápu, tohle tady funguje jako karty. OK. Takže máme žlutý přístup do žlutých dveří. Ježiš, jsem ne, ty vole. To by bylo au, to by bylo bebí. Ale tam chci. Jak se tam sakra mám dostat? Asi tady, tudy. A to chce modrý přístup, co? Počkej, to bylo kudy, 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 spodem? Ne, sakra. Aha, aha, aha. Moment. Jí, aha, ty vole. Jde tamhle, počkej, tamhle. Na to potřebuji modrou lebku, která je tam na začátku, ale ty vole. Kurňa, nevím, kde jsem vůbec byl na začátku. Asi tady. No, musím nahoru prostě, no. Nahoru, nahoru. Tudy. Tak, tyhle dveře... Tak trošku nefungujou. Počkej, já jsem sem skočil úplně halabala někde ze zhora, že jo? No, to je fajn, protože teď nevím, kde jsem. Tady. To bude ono, co? Že jo? Doufám. Jo, tady jsem skočil odsaď, jo.
Kurňa, tady zaseknu nějakou mrtvolu, to je pan Špek. Pan Špekulátor. Tak, tady jsem... Asi byl, co ta... Jo, tamhle dole jsem byl. Že jo. Tady jsem sebral tu... Jo, Gausku. Počkej, vyskočím sem. Tak. Tady to je sice červená. Asi. Ne. Ale ty vado, jak se tam mám sakra dostat? No tak se asi vykašlu asi na panáčka, budu to všechno sbírat na tým, na tý druhý rozehraný hře, no. Nevadí. Nevadí, no, co se dá dělat, počkej. Pánové, jste tady byli tak dlouho, že vás to tady tak trošku... No, tebe to asi rozmáčklo, no, co se dá dělat. Tak jo, kam teda teď? Asi sem. No jo, musíš si udělat frajerský dopad, viď? Ta nic není? Takže jumpíme to sem, tudy půjdeme nahoru. A tady někde by měl být teda žlutý vstup. Pravděpodobně. Tady jsme byli. Půjdeme tudy nahoru třeba. Tady to... Jo, tak asi tady. Jo, až takhle. Tak to je pěkné. Tak pane, děkuju za toto, už předem. To si krásně mile rád vezmu, fajn. Tak, máme jeden, no fajn. Je tohle nějaký informační panel, jo? Aha, to no jo, tak si tam žvaňte, to mě nezajímá. Pánové, vy jste nějaký možná trošku nový, možná trošku starý. Ale spíš mrtvý. Co? Někdo zezadu? Žádný takový hajzlové. Nic nebude. Zase tohle svině. Zdechněte mrchy. Já seš ty svině. Poletová. Poletavá mrcha. Ježiš, ještě ty, jo. Nazdar, pane, stačí 3 od brokolady, jo. Tak to jo. 3 doklady od brokolady. Ježiš, on je tady znova. A vás to bude víc, co, pánové? A mrtvej, nerozdejchal to. Pane, vás tady je fakt nějak moc. Na granát. Tak, otočíme hlavičku kousem dozadu. Ty vole, ale no tak. Nažer se. Ty taky. Brokádu. Chcítni hajzle, nemám čas. Nějaký achievement jsme dostali. Bordelně, výbor. Tady se ještě šmejde. Nožičky pryč, jo, on spíš chapadla. Počkej, já nemám životy. Tady to je zavřený. Ty kriple. No, ještě jsi měl tolik životů, fajn, ne? Checkpoint. Dobře, weapon upgrade. Ukaž, co můžeme upgradenout, ale brokovnice, ona má jenom tu, jo. Aha, tu už mám upgradelou? Jo, já jsem ji upgradoval minule, počkej. Mám jeden bodík, ten nemůžu narvat nikam. Stunbomb, tak proč ne? Tak. Tak. Nabereme životy. Nějakou munici, není tady někde brnko nebo něco takového, neřekl bych. A podívat se můžu, a něco tu přece jenom je. Něco tu přece jenom je. Taky mohl využít toto, když už to mám, že jo.
Tak, podíváme se teda dál tady. 102 životů, jo. Motorovka, fajné, ale máme. A tohle je co? Létající kameny? Jo, pozor, to jsou nový kameny. To je tamhle brnko pěkný. Jo, jasně, chápu, to jsme se akorát tak vrátili. Dobře, podíváme se na začátek zase, jestli tam náhodou se neotevřely ty dveře. I když tady... Teď nejdeme na začátek. Jdeme někam jinam. Jdeme si pro brnko. Secret found. Nice, schöne, danke. To je proč spojuju angličtinu a němčinu. No, protože můžu, že jo? Warum nicht? Na, čudlítko. Jo, děkuju. Co pak, pánové, máte problémy se zažíváním? Já vám pomůžu od vašich střevních bolestí tím, že vám rozsekám vaše střeva. Po podlaze a všude možně. Tak pojď, panáčku, tebe chci. Co je tohle? Teleport. Leteport? Teleport. A jo, to je sem. Výborně. Výborně, takže on je tak krásně propojený. Tak to potom, jo, šmejdi. Máte pěkný level design, když je to tak... Jestli to takhle můžu říct. Aj zle... Není to žádný Dark Souls, jakoby, aby byly ty lokace pěkně propojený, ale od na to se tady nehraje. Tady se hraje na to, jako na co největší arénu a co nejvíc démonů, že jo. Au, ty šmejde, odkaď. Jo, asi ze země. Co to? Hajzlové, vole. Hele, kakodémon první! Čau, šmejde. Tebe máme, já tě tady můžu mačkat. V ruce. Antistresáku! Tak, pojď, ukaž očičko. No jo, děkuju. Tak, prej máš rád raketky, jsem slyšel. Ty vole, ty jsi otravnej? Ty šmejde? Vajíčko, ježiš, já ho rozbil. Revenante, ty šmejde, kurva, jenda. Jo, dva tu budete na mě, jo, nejste tak trošku jako... Hajzlové. No, mám taky raketu, ty vole, mu to prošlo mezi nohama, šmejdovi. Cípni ty hajzle už, no, děkuju. Je ten druhej? Já, to není Revenant. Ty vole, tady chcípnu. Kde je ten Revenant, já ho rozsekám. Granát. Pojď na blízko, ty sráči, ne? A asi tak takhle. Ty vole, já jsem mrtvej. A nevím, co mě zabilo, asi Revenant, hajzle jeden z raketou. Ty parchante, tohle si jen tak... to ti jen tak neprojde. Hajzli. Tak, pojďte znova. Baf! Baf! Oba najednou. Tak, šmejdi. Prej si jdeme hrát. Tady jsem byl, fajné. Mám plný životy. A moment. Jdu si pro ten, pro ten bonus, to jako jo. Kako! Kako, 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 kako. Kako! Někdo udělal kaký. Ano, pane Kako. Nazdar, frajere. Žádný takový, ale pane Chante. Nic, neboj si hrát tady se sirkama. Když ty tvoje sirky bolej, jakože. Ne, ty taky ne. Čau, už mejde. Říkám čau, počkej, jo. Aha, mě došel totiž ten. Nazdar, lava pryč. Ne, ty už jsi tady? Ty. Ty vole, skinhead! Skin school! Skin school, holá lepka. Kako, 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 démoni. Ty vole, tohle není dobrý. Ale no tak. Dobře, přebíjíme. Ty jsi o to řek? A máš to, posrandě, pojď hajzle.
Tak jo, děkuju moc krát, fakt jo. To je trénink na multiplayer, tady se prostě musíte hejvat, jinak jste mrtví. Ano, pane Špeku. Pane Špeku, vy jste nějaký jiný? Nebo jste stejný, jenom vypadá... Jo, je to trošku jiný. Jdu pryč. Životy potřeboval bych trošku... Počkej, tohle nedávej, kurva, já jsem chtěl nabít a on to nenabíjí přece. Dobře, uděláme to trošku do klidu, jo? Šmejdi jedni. Naby... Ty hajzle jeden. No, děkuju. Jsem si říkal, co tam vyrábíš. Hajzle, ty vole, tady další, nebo to seš? Ty seš další, vi? Je tě to ani... Je tě huba nebolí z toho? Nebolí, protože už tam nemáš svaly, vi, ty vole. Ty vole, můžeš chcípnout. Děkuju. A ty taky, jako. No, tak je hodnej. Tak, ty vole, teď jsem slal toho masa. Tak prej děkuju. OK. Tak, teď bych se rád dostal pro to vylepšení. Co je tamhle? A tam se už můžu dostat vlastně. Za použití této modré lepky. Fajné, fajné, velice fajné, dejte mi i tyhle. Ne, žádný zvuky, dokud si tuhle nevezmu, tak nic. Tak a co si vylepšíme teďkon? Vzhledem k tomu, že jdu postupně, že bych se měl vylepšit životy. Dobře, to zní fér. Mám náboje, jo? Tomu spíš Béňo, to je fajné. Raketa, beru raketa, super. A je, pánové. Tak to tady trošku pokosíme, co na to říkáte? Proč to vždycky přepne na brokovku? Ne, ani se nesnaž, žádný plamínek nebude. Nic si nebudeš ohřívat. Na, nažer se, tohle jsem chtěl vidět. Ale už jsem se nepodíval na tu explozi. No tak příště. Já jsem chtěl být totiž cool. A tohle bylo co zase? Ahoj! Ahoj! Chcípni ty kriple! Jde, on fakt cípnul. Tak, kde to jsme? Počkej, je tady nějaký další panáček vůbec? Já ještě tu nějaký je na mapě. Dobrý, tam se dostanem. Tady někde bylo brnko. Já, tohle je hezké. Ale co to je, to nevím teďkon. Nesmrtelnost? A letí, a letí, a letí daleko, dámy a pánové, je to vážně pěkný odpal. Ahoj, baby. Mami, jsem doma. Kde pak ho máme? Tady, jo. Takže ten bude na sedmičce? Ne, na osmičce. OK. Takže tamhle je brnko, někde. Počkej, tam se dostanu někudy tudy, jo. Ne, tak asi musím nějak okolo. Kurně, jak se dostanu k tomu brnku? Aha. Tady tudy? Počkej, tam přeskočím asi, viď? To by mohlo jít. No jistě, že to jde. A je. A vás jsme ještě neviděli, hoš. Lepky. A ty taky, hajzle. Na, užij si mý nový zbraně. Je vážně super. Jestli nevěříš, tak se podívej. Tam se dá skočit, tam něco je. Ne. Našel jsem chybu textury. Když padáte dolů, tak to není až dolů. Ta mapa visí ve vzduchu. Tak doufám, ne, já nemám, to už jsem sebral aspoň, co osmička, a to už taky.
Aha. Pojďme si hrát. Pojď, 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 líbí se ti to, ty hajzle, co to máš zase? Ach jo. A už jsme viděli výbuch. Tohle je pěkné, ale jak to otevřu? No jsem nechtěl. Nebudeš si hrát. Nemáme na tebe čas, jdeme si pro brnění a životy. Ahoj, lepky. Ahoj, pane Revenant, víme o tobě. Hajzle. Tak jo, teď zase ty. Užij si to, frajere. Ale ne tak moc. Kolínko a čau. Minule, když si spadnul dolů, bylo to hezčí. To jsem nemusel koukat znova, ale aspoň máme náboje. Sice ne moc, ale máme stejný s tímhletím koukám. Jo, bohužel jo. Tady nemáme nic, tady si vezmeme teda asi tohleto. Jo. Tak co teď, pánové? Jak jste tady na tom? Co budeme vyrábět? Šaukucí! Nic nebude, frajere, jako jo, žádný... Ty vole, tebe jsem si... Máte tady... Jako fakt pěkný pozadí, kuci, nejste skoro vidět. Na mě stříká jako démon, nebo co, tady něco? No nejsem tu sám. Nejsem, že ne? Co to? Ty sráči. Hotovo, vymalováno, šmitec. Chcípni na zemi, hajzle. Teď je blbý říká chcípni v pekle, protože v pekle jsme. I když zase na druhou stranu, je to příhodné. Chcípni doma v pekle. Co to je za arény? Kurňa, čau, kac, čau chlapci. Ty hajzle, hade. Buď hodnej a nezlob. Co? Jsem stál v ohni. Tak, máme upgrade na zbraň. Tebe upgradeit nemůžu, tebe taky ne. Tebe bych mohl. Quick lock, to se bude hodit. Týdýp, týp, týp, týp. Ne, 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 ne. Se mi to nějak trošku jako trošičku se mi zdálo, že se mi to laglo. A on skákal do hajzlu. Nebo jsem prostě jenom blbej, no, to je jedno, něco z toho. Mám to upgradelý aspoň. Jo, mám. Stačí jeden. Tady stačí skočit sem. Jo, jasný. Počkej, to jsem se akorát tak vrátil, ty vole. Takže znova. Dobře. Takže znova. Jednou. Raz, dva. Stůj. Raz, dva. Rast. Stačí. Ahoj, velká bráno. Ahoj, velká aréno. Je. Yeah, tady bude něco velkýho možná. A ty to nejseš. Tak na to kašlu, zakašlání, pardon. Jsem čekal, že to vydržím bez kašlání dneska. Ještě totiž nejsem pořád úplně fit. Ale už jsem si myslel, že video zvládnu. Zatím se to vedlo. Já se budu muset napít. Pardon, to musím udělat hned. Rýma je v háji, ale ten kašel zůstal mrcha. Ah, trošku. Čaj, zrovna mám, to bude dobrý. Tak co, šmejdi. Kam utíkáš?
Je, co to máme? Rychlost? By to bylo i... Rychlost nabíjení, tak by to bylo fajn. Do prdele jdeš. Nemám čas na lagy, musíme zabíjet. Cípni nezájem. Jo, tady jdou trošku FPSka dolů, to se musím přiznat. Revenanti jsou trošku sklidněný, to je fajn. Nazdar chlape, potřebujeme jít někam jinam. Čau. Jak se máš? Blbě, já taky. Dobře, pánové, vy jste si o to řekli. Pojďte, kde jste? Dokud to střílí, pojď. Pojď se ukázat tatínkovi, ale to je ono. Nazdar, životy nemáte navíc. Jo, to byla mapa. Aha. Dobře, tady jsem to tady vystřílel, jo, já jsem čekal něco horšího. Protože v traileru tady ta část byla. Já vím, že hodně věcí srovnávám s trailerem, že v těch trailerech je to jiný. Taky jsme získali brokovnici tuhle tu dvouhlavňovku jinde než v traileru. Ale tady byla nějaká velká potvora totiž, která jakoby v tom traileru toho hráče zabila. Naštěstí jsme to nebyli my. No tak, ty vole, to tam musíš přece vyskočit, ne? Jabble jump, ne, ty vole. Moment, kam mám vlastně jít teď, konsakra? Jsem tady někde dole. Takže mám jít nahoru. Jo, tam tudy. OK, to bych mohl jít. Tam máme dokonce brnko, to si vezmu. Mile rád. A někudy tudy, prej, jo? Jo, asi tudy. Kukuč, hele, tak co pak máme tady? Assault rifle. A něco máme zabít třikrát. Já uvidíme, jak to bude proveditelné. Takže, use heavy assault rifle to weak and perform dead above glory kills. Hell nice before... Jasně, mám udělat ty. Mám udělat glory killy. Aha, a s těmahle šmejdama. Nesmím ho zabít prostě, no. Tak to je první. Tyhle šmejdi jsou jenom na čas. Ale pane, s tebou už máme nějaký zkušenosti. Mám nakonec náboju? Asi ne, co? Nemám, tamhle nějaký jsou. Pane, já potřebuji ammo. Tohle je docela jednoduchý. Počkej, glory kill from above. Já jsem vůl. To jsou glory killy ze zhora. A sakra. Tohle ne. To není tak jednoduchý. Tohle nebylo ze zhora. Tak jo, tak tohle je špatný. Pane, já to potřebuji restartovat. Nemůžeme dát remízu. Já jsem to posral. Cítí ty šmejde. Dobře, tak cípnu já. Retry, já jsem to podělal. Já musím na ně skočit ze zhora. From above, to znamená ze zhora. No, na to mám vlastně ten double jump. Ne, to se nepovedlo.
Aspoň můžu používat tyhle ty svoje. Ale no tak. Že já se na to vykašlu, půjdu prostě dál. Se ty runy nepoužívám. Tak pane, prostě tady jen tak v klidu seďte. Jsem se netrefil, že jo, děkuju. Ne, to prdele. Já to kašlu, to se budeme zdržovat akorát. Ale víme tak nějak, co jsme měli dělat, ale nepovedlo se to ani jednou. Aspoň bude tenhle díl takový svížnější, možná. Dobrý, tohle jsme neudělali, nevadí. Otvírej. Kde se to otvírá? Kde se to otvírá? Ale no tak. Se ta... Aha, mám jít tudy, jo. Aha, mám jít úplně jinudy totiž. Velká to lepka. Hezká to lepka. Čau robote. Co mi můžeš vylepšit? Mobil turret, Bolty, nevím, remote detonation, ne, siege mode, grating rotator, child gun, asi menší čas, ne, beru, nech to, dej mi to. Tak jo. Ne. OK. Co pak tu pro nás máte? Zase nějaký... Tyhle víš, že kvůli tobě tady chcípají lidi? Asi ne, co? Asi ti je úplně jedno. Asi ti to je úplný boost. Tak, prej tu zase nepřátelé jsem slyšel. A nejsou moc rádi, že jsem tady. Ahoj, pane! Nový animák. A nejde po mně. To je divný. Jakoby mi ta potvora pomáhala. Čau chlape, jak se daří? Nějaký achievement za to, fajn, to je za poražení tohle velkého šmejda. Tak, ty mě nech bejt. Dej mi quad damage. Jsem ani nepotřeboval. Někam jsem utek, ale ani nevím kam. Tu nikdo není, sakra. Aha, ty tu seš. Tak ty běž do háje, ty mě nezajímáš, mrcho. Tady to vypadá hezky. Brána, chci tam. Ahoj pane. Počkej moment, já myslím, že tady bude jenom jeden. A ono prd. No co by tady jenom jeden dělal, že jo? Proč by tady byl jenom jeden? Ale není dobrý. No, zase tak silnej nejseš, viď? A když mám rakety, tak je to dobrý. To mám vyvražit i vás? No prčic. No prčic ti říkám. Jenom náboje. Pojď sem ty mrcho. Ty vole, to je to tak silný? A do prdele.
Vzhledem k tomu, že tady nemám momentálně žádný životy a on nemá po nikom jenom jiným, koby, o kom by šel, sakra, už nemám, nejde ani mluvit. Co, už to umřelo? Druhej? Tohle bolelo. Bez vás, tak si dáme znova, proč ne, já mám času dost. Kurva! No jo. Hrajte si. Ty taky. Tak, frajeři. Kde jsou další? Jo, vy si budete hrát, jo? Myslíte, že bych ho dal motorovkou toho velkýho? Velice nepravděpodobné, co? A ty mrcho, tebe jsem ale dal? Jen si hraj, ty hajzle. Dokud budu mít rakety, tak jsem v cajku, víš? Kde ten další? Ještě dva. O, no tak, lepky. Myslíte vážně? Ty mi ubírají nejvíc mrchy. Kde jsou další? Nezájem. Nemáš, tyjo, něco... Nemáš něco lepšího na práci, než mě tady otravovat? Víš, že to bolelo? Dobře, dobře, dobře. Jo, taky to na tebe funguje, koukám. Naštěstí. Prej je tu, hej, jsem slyšel. Aspoň mě hodil k životu, mám k brnění. To je všechno, už jsou mrtví všichni. Jestli ne, tak já ještě to udělám. Je tu nevylezu, prej. Se taky nechytí všeho. Nevyleze na všechny ptákoviny, na který by mohl. Já už můžu jít sem, koukám. Velkovnica, šéne, danke, bitte. Musí ani nevezme teďko. Tak, to jsme měli tady dneska pár nových animáků. Je to sem. Tady bych neměl být asi co. Tak, tady někde by měla být další figurka. Tamhle. Ahoj, chlape. Tak, figurky máme, to mi stačí. Tak, co teď? Kam teď? Ještě bych rád sebral tohle, ale nevím, kudy se tam dostat. Tak, nějaký úkol. Tady, jo. Dobře, takže prej asi tudy. Prej nějak tudy. Teď ta robotka jsme zmlátili. Jo, takže se můžu vlastně... Aha, já jsem se vracel, tak to jo. Takže já se nepotřebuji vrátit, já potřebuji dál. A tak to budu muset jít asi vrchem, co? Ježiši, to musím obejít. Že by to mělo jít tudy, bych tak počítal. Že jo? Tady přes ten vršek. Počkej, co pak máš tady schovanýho pěknýho? Skyrim! Nekecej! Secret. Normálně má na férovku skyrimovskou helmu a šíp v koleně.
Dřív jsem býval dobrodruh jako ty, ale pak jsem dostal šípem do kolena. A zůstal jsem na... Stal se ze mě strážce. Ne, stal se z tebe mrtvola, ty ksindle. Dobrý. Hele. Tady je blbý, že totiž vůbec netuším, jak tady mají vypadat ty dveře. Ty tajný. Takže nevím, kde se co otevřelo. Počkej, tady když už to mám to. Když jsem to zmáčknul. Tady někde musí být vchod do pekla. Že jo. A tady. Nice. Database, Megaheld. Nábe dobroky, počkej. Počkej. Tudy. Ty jo, není vám z toho blbě? Mě trošku. Dobrý, takže to jsme našli secreta. V prvním kole a v druhém jsou taky a ty tady na kameru nemám. Bych mohl možná někdy udělat nějaký video. Ale to bych musel hrát zase po třetí třeba toho Dooma. Nebo po druhý, je jedno. Prostě, že bych dělal video jenom se secretama, kde se zapínají. I když to asi toho bude na YouTube spoustu, takže to nemá cenu. Tak. Ahoj pánové. Co to sakra dělám? Jsem chtěl tohle samozřejmě, abych jim tam hodil tohle tu kravinu, že jo? Ne, jasně, člověk se musí pak dá překliknout. Aby to dosáhlo požadovaného efektu. Tak, někde... Tady je runa. Jo, a nahoře tam se teprve dostaneme. To se tam perete jako mezi sebou? Zechni ty šmejde. No, děkuju. Brnko mám na maximum, jo? To je fajn, no. Kako! Neříkej mi, že tam sakra nedostřelím. Tak. Tyjo, už jsem si myslel, že ten řetěz nebude pevnej, naštěstí je, zase proč by nebyl, že jo? Co pak to tu máme, co pak se to tady na nás směje? Nějaký šmejdi malý zase. Hele, ty půjdeš rok... Půjdeš? Ale půjde. Ty vado, jak mu to rozřízlo to břicho. OK. Kam teď zase? Aha. Člověk je jenom slepej, nebo respektive já. Bolí? Tak, to je dobře. Je fajn, že zabijete toho vepředu hned a toho druhého vlastně jenom načnete. Aha, já jsem sem měl jít. Já jsem sem ještě nechtěl. Zase nějaký záznam. Nezájem. Oni se tady rvou mezi sebou? Mám ušetřenou práci. Že jo, pánové? Nožička. No tak hlava! Hajzle. Ne, tam nejdu ještě, já chci si tady ještě vzít aspoň... jednu věc.
To je přesně ona. Nějaký ten vylepšovátor. Mělo by to být všechno. Nějaký secrety jsme našli, nějaký challenge jsme taky udělali. Earn Predator Tokens, no ne. Tak, můžeme vylepšit zbraň. Proč bychom to sakra dělali? Máme nějakou, kterou bychom chtěli vylepšit. Tohle je od kolika? Increase Stand Bomb Detonation, to si vezmu. To používám. Tak, a moment, ještě jsem chtěl kouknout na armor. Mám dva. Co bych mohl vylepšit? Equip, power upy. Ne, třeba tři minimálně, takže. Nope. Děkuji, padáme odsud. Máme zase hodinku. Ideální čas, mám všechno na maximum. A sakra, to znamená, že tady něco bude. Možná. Ne, ty náno, tebe nechci. To je arena a pak se jde pryč, takže to už je konec kola. A bude konec dnešního dílu. Co jenom dvě cesty a pěkná lepka. Tak jo, power up, výborně. Cípni šmejde, třeba na rakovinu. Tak, až přijde něco velkého, tak už ten samozřejmě mít nebudu, že jo. Vyzkoušíme, a on to má větší. No jistě. Rozšířila se mu působnost toho. A už nemáme quad damage. Revenanti jdou vpřed. Pojď. Špeku! A sakra. Nemám palivo. Vlastně ten plamenej špek je taky novinka, když to tak vezmu. Odpojíme ti tohle. Ty vole. Ježiši Kriste, do prdele. Ježíš mi tady asi moc nepomůže, co? No? Oni jsou tady dva? Minimálně. Tak pojď. To už jsme viděli. Staneš na prdel. A hajzle, ukaž nohu. Ty vole, proč děláš furt to samý? Ještě špek? Špekulátor už je tu, hej? To jsem takový Rambo, že jsem to už zabil? Ani jsem si toho nevšiml. Jistá možnost by tu byla. Dobře. Takže máme všechno, co jsme dneska chtěli. Ať jo nebo ne, tak hele, to je naše rakev. V tom jsme byli my? My jsme byli v pekle? Už tý rakvi, nebo ten někdo jiný? Já tam nejsem, ale teď jo, ale jinak ne. Hajzliku jeden. No. Activate. Portál? OK. Takže pro dnešek to bude všechno. Hele, našel jsem dvě tyhle ty blbiny. Run Trials, já jsem jednu runu udělal. Teď jsem našel jenom jednu, tu druhou jsem neto. Asi není potřeba je udělat. No to nevadí, ani jsme neudělali challenge. No, hlavně, že mám všechny figurky, to mi stačí. Hele, jeden secret jsme minuli. Škoda. No, ale jak říkám, nevadí. Já si jedu na secrety druhou rozehranou hru. Takže jo, takže ode mě to bude pro toto video všechno. Odpoledne ještě Stalker, nebo v poledne spíš. Doufám, že se vám díl líbil, byl už akčnější. Sakra, to jsem říkal i posledně, Dumy, jak s tím od začátku, sakra. Nezájem, dobrý. Ode mě pro tuto chvíli všechno, díky za zhlídnutí, čus bus a čágo bágo příštích videí.